Strana 40, cvičení 5, přečteme si zadání, vypočítejte a po nějaké době se vrátíme k písemnému dělení. Tak jak na to? 4326 děleno 8. Čtyřku si zaškrtnout nemohu, protože je menší než osmička. Přidám trojku, takže 43 děleno 8, nejbližší nižší násobek 40. Takže to máme 5x, 5x 8, 40 a do 43 chybí 3. Pěkně. Pod trojku, pod dvojku napíšu, se píšu dvojku. Mám tady 32 děleno 8, to je 4. 4x8, 32 a do 32 nechybí nic. Se píší šestku, 6 děleno 8 je 0. 0x8 rovná se 8 a do 6 chybí 6, to je zbytek. Tak, jeden příklad jsme si vypočítali spolu, ten druhý nechám na vás, takže přerušte video a vypočítejte. Máme spočítáno, kontrolujeme 540 zbytek 6, ano, a vy jste vypočítali 608 zbytek 6. Jdeme dál a procvičíme si písemné násobení. Takže píši pod sebe 300 56 krát a teďka 28 desítky pod desítky, jednotky pod jednotky, pravítko přiskočí, potrhneme a počítáme ze spoda nahoru od jednotek. 8 krát 6 rovná se 48, osmičku napíšeme, čtyřku přičteme později, 8 x 5 rovná se 40 a 4 rovná se 44, 4 napíšu, 4 si držím v prstech, přičtu později, 8 krát 3 je rovná se 24 a ty 4 28, tak pěkně dodržujeme řády, 2 x 6 násobím od desítek, rovná se 12, dvojku napíšu, jedničku si pamatuju, přečtu později, dvakrát 5, 10 a jedna jedenáct, jedničku napíšu, jedničku připočtu později, dvakrát tři, šest a jedna rovná se sedm. Pravítko si zase vezmu, potrhnu a sečtu ze spoda 8, šest, devět, devět. Takže výsledek 9968 a vy se už můžete pustit do toho druhého příkladu. Přerušte si video a zase si za chvíli ukážeme příklad. Výsledek. Tak, jdeme na to. Ten výsledek můj, dobře, a váš. Takže příklad 472 x 93 je 43 896. Tak, dál. Další dělení. Takže přerušte video, za chvíli ukážu výsledky. Řešení. 1363, zbytek 2, a druhý je bez zbytku 169. Jdeme dál. Zase násobení. Takže přerušte video aspoň jeden příklad. Řešení 11676 a 48 892. Ještě tu máme jednu stránku. Pozor! Pozor na tohle. Kdo to budete počítat? Tak co má přednost? Mhm. Nejdříve vynásobte a potom přičtěte. Nejdříve vynásobte a teprve potom toto číslo odečtěte tady o 2000, tak se do toho puste. A řešení? 91 628 a 1475. Tak kdo jste to vydržel až sem a před, po, spočítal jste co nejvíce příkladů, tak si myslím, že jste se opravdu důkladně procvičili v písemném dělení i v písemném násobení.